Představuji vám gramofon Tesla NZC 431. Tento gramofon má vlastní zesilovač o výkonu 2x15 W. Při celkovém pohledu zleva spínač zapnutí gramofonu, spínač zapnutí poslechu do sluchátek, část potenciometru, kde máme nastavení hlasitosti, nastavení síly levého pravého kanálu, nastavení basu, výšek. A dále pak máme zde spínače pro potlačení výšek, basu, spínač pro zapnutí sterea, spínač na krystalickou přenosku, magnetodynamickou přenosku a vlastní dva vstupy. Zde pro rádio a magnetofon. A nyní přistoupíme k poslechu této desky. Počátek velký koncert od skupiny Kabát z roku 2009. Zapneme, rozsvítí se nám kontrolní světýlko a zapneme vlastní gramofon. Všechno bude jako dřív. Doufám, že ne. Raz, dva, tři, čtyři. Zde vidíme vlastní sluchátka. Zapnutí.
Jinak reproduktory byly k tomuto gramofonu se zesilovačem dodávány.